onde che mi chiamano, sento il sole che mi bacia la pelle, il profumo del limone e della pezza marina, a piedi nudi sulla spiaggia la mente si rilassa. Sulla pianta e notta si lascia, y cámbiame ser a te que magia, no puso cuyo amor se por mía. Mare cristallino, un tuffo blu profondo, nelle calette nascoste dove il tempo si ferma e la sera il rumore delle risate mentre il cielo si dipinge di rosa e arancio. Tak, jdeme vyzkoušet další, dneska zase jinou pláž. Vypadá to na krásný jemný bílý píseček. Mají tady chodníček. Chodníčky máme rádi, chodí se tady líp než po písku. Až vypadá velmi pěkně. Co nám poví k tomu Sabinka? Také moc se mi líbí. Dneska jsme měli delší siestu a jdeme na pláž večer. No, protože bylo strašný vedro a potřebujeme zítra odpočinutý. Jdeme na celý den na loď. Grazie. Takže dneska teďka je 7 hodin a je nějakých 30 stupňů pořád. Den bylo 36 a když jsme byli na terase, tak jsme nemohli vedrem vydržet. Tak jsme si říkali, že se nebudeme tolik unavovat, jdeme se vykoupat večer. Tady jsme byli na nákupu a pak jsme si dali siestu a relax. Ale pláž je krásná. Strašně nádherný. Hezky za pláží, dneska kopce, hory. A cestou jsme viděli další 2 nuragy. Ale pěkný teda. Ano, cestou jsme viděli další 2 nuragy, tady je nurak na každém rohu. Ale na kopci to vždycky bylo, ale pěkný. Hrozně hezkou pláž. Určitě se sem vrátíme, dneska to je jenom na večerní takovou koupačku a vidíte, že tady to je krásný bílý písek, vstup do moře je taky písčitý, místnatá oblásky, ale dají se najít prostě písčité pasáže, hodně dlouhý vstup, krásně teplá voda, čistá, nádherně to tady voní a moc příjemné, krásný výhled na hory a tak. No, pláž je bezvadná. Objevili jsme ji jenom tak náhodou v podstatě, ale fakt se nám moc líbí. 25 km od nás. Máte třeba i suprový, že vlastně jdete na pláž se jde? To mají na těch plážích tady ale skoro všude. Aha, tak že vlastně jdete v takovém můstku
takže vlastně až máte šanci si pěkně oprášit nohy od písku, ale jinak to je nádherná. To měli i včera, když mají ten jemný bílý písek, tak bývají tyhle ty plážové chodníčky. To je opravdu taková klidná, menší pláž. Byli jsme tady vlastně někdy menší, ona je docela velká. Někdy kolem 7 jsme přijeli, tak jako tady byli tady nějaký lidé, ale myslím si, že se určitě ještě vrátíme i na celý den. To je vlastně to 4 restaurace, kde si můžete dát koktejl, kafe, nějaké jídlo, takže těšíme se, že se vrátíme. Tak, zdravím, vydali jsme se hledat do vnitrozemské přírody jakýsi domus Dianas, starověkou nekropoli. A mají tady opunci, jako všude, to je tady místní plevel. Tak, nacházíme se v domu z Dianas, neboli v domě Víl, což je sardinský název pro prenuragické stavby. Protože jim to hlavně pohřebiště mi to přijde, že to byly jakoby nekropole pohřebiště. Pohřebiště, mohly tam být svatyně pro uctívání vody, ale hlavně oni tomu říkají domy Víl, protože jim tím připomínalo tam spousta místnostek, různě i zdobených. A tohle je teda Fundi e Monte, napsané, což vlastně zase dá přeložit jako na úpatí hory. Různé prameny se zmiňují i o tom, že jsou to v podstatě neolitické pohřebiště. A je tady spousta na Sardině. Ano, tak jako nuragy na každém rohu, tak je tady na každém rohu někde domus Dianas. Z předchozí éry před nuragy. To je všechno, ano, to jsou přednuragické, domus Dianas jsou přednuragické, právě proto i pravděpodobně některé prameny říkají, že neolitické pohřebiště. Takže jsme vybrali jedno, co je asi 25 km od našeho ubytování a jdeme ho prozkoumat. Jak říkali recenze, v podstatě je tady nějaká omšelá cedule, protože ne všechno je tady jakoby pod nějakým návštěvnickým režimem, tak tady návštěvnický režim je, ale omšelá cedule plus akce Adoptuj si svůj nurak. Těch nurak je tady asi 8-7 tisíc dochovaných a domů zde nás také stovky a stovky, takže adoptovat nebudem, ale je tady docela hezká příroda. Koukejte. You said I'd never make it past these walls. Built them brick by brick with all my faults. But I can feel the fire starting to burn. Maybe it's my time, maybe it's my turn. All the voices telling me a už jsme tady. 1, 2. Stábade. Ono to asi vede úpatím té hory až tamhle nakonec na vrchol. Ano. Broken battles bleed and bruised and bent. Still standing strong despite what they all meant. Every scar's a story I survived. Breathing proof that I'm still here alive. All the voices telling me to stay down, but I'm breaking through.
Can you hear me now? Can you see me Tam nebude něco velkého. Bude asi společný obývák pravěkých lidí. Jdeme dokumentovat číslo 45. Uvidíme, jak to vypadá. A tohle je více pokoják. To vypadá skoro jak nějaká koupelna. Tady nevíš, je velký, tohle vypadá jak nějaká vada. Can you hear me? Je to tady hezký a s těma opunciema mezi těma skalama, to si člověk připadá jak někde na divokém západě, v Arizoně nebo kde. To proděravilo samo, ale to asi tady spadlo a tak to proděravilo. Vidíš to dílo? Asi jo. Já to zkusím přiblížit. Tamhle to vypadá, že je avizované, je to proti sluníčku, nevím, co bude vidět, ale to vypadá na takzvané protonuragy. U mě se leskne i displej, takže nevím, co točím, ale to by měly být skutečně tak, jak říkají protonuragy. Myslím si, že protonuragy proto, že vlastně si našli nějakou takovouhle jakoby špičatou skálu, podobnou jako pozdějším nuragům, ale vydlabali si to vevnitř, nestavili to z kamenů, jako stavili nuragové. Je to v podstatě vydlabaný obydlí vevnitř. Sing, the night will survive. Every heartbeat feels so free. Italy's the place to be. Oh, under the Italian sky, we're flying high. We can touch the night. Oh, love is in the air. Summer forever, we'll be dancing there. Tonight, let Dolce Vita shining bright. From Milano down to the sea, this is where we're meant to be. A teď píříme na naší oblíbenou Foxy Mana pláž. A tady se nám uvolnilo místečko dole. No, dneska trošku později, dali jsme si další siestru. To vedro docela potřebuje oddych, to vedro potřebuje prostě, aby se člověk trošku načerpá síly. Ale pořád, i když je podstatně skoro 6 hodin, 32 stupňů a nejsme jediný, kdo teďka přijíždějí. No, ale to bych řekl, že přijíždějí místní po práci.
Takže těšíme se na krásnou pláž. Někteří už odcházejí z pláže, někteří teprve přicházejí na pláž. Jinak tady hnedka mají takový docela velký autokemp a nemusí být špatný. Je to tam mezi stromama hned takhle u pláže. Myslím si, že pro kempaře dobré. Jaké mají služby v kempu, to nevíme. Nejsme kempaři. Dneska se nám to pěkně vlní. Tohle za mnou, to je naše vychytávka od ručníky na pláž. Nevím, co vidíte, já tam nevidím nic. Tohle je naše zakolíkovaná plachta od ručníky na pláž. Su sole luce forte s'aspraia su tu piena per i suoi canti su mare surghiuno ischinzia sa corrente e non sto rasa allegria chi dura pro semperti che il sole Sardegna mia è su paradiso vero.
estate, su sole luce forte, esas playas son tu llenas de riso e de canto, su mares turquino, isquincia sa corrente, e nos torras alegría que dura todo os años. Sardigna mia, in su coro ti porto, con amigos e famiglia, ballamos a sortu, pane carasau, formaggio e vino, sa vida es bella in questo cammino. Su vento portata, profumo e mare, sul tramonto pinza, sul cielo dei stellas, no è solo lui.